Strana Věci veřejné se rády prezentují jako nejsociálnější strana vládní koalice. O situaci ve straně a o jejím vedení teď budu mluvit s výraznou tváří této strany Karolínou Peake. Dobrý den. Dobrý den. Mluvím s budoucí předsedkyní strany. Nebudete tomu věřit, ale ještě pořád jsem se o své kandidatuře nerozhodla. Požádala jsem Radka Johna, abychom spolu šli na oběd nebo na večeři a promluvili si o tom, zdali on dál bude kandidovat, protože už jsem jasně řekla, na tom si trvám, že pokud se rozhodne Radek John kandidovat, nepůjdu proti němu. A pokud ne, tedy budete kandidovat a rozhodnete se v jakém časovém horizontu? No, uvažovala bych o tom velmi vážně, pokud by Radek John se rozhodl, že kandidovat nebude, a už to celkem hoří. My jsme včera na radě a na grémiu Věcí veřejných schválili pravidla pro přímou volbu předsedy strany v tomto roce a harmonogram této přímé volby stanoví, že už mezi 10. a 30. březnem musí dojít k jednotlivým nominacím. V jaké situaci podle vás Věci veřejné jako strana teď jsou? Teď jsme v takové pracovní situaci. Já jsem toto velmi ráda, že je teďka rok, ve kterém se nekonají žádné volby, a je to přesně ten rok, ve kterém máme čas ukázat, co dokážeme a jak jsme se ve velké politice zorientovali. Přesto průzkumu můžeme věřit, nemusíme, nicméně preference vám klesají a podle posledního průzkumu by vás dokonce předstihli i lidovci, kteří teď ve sněmovně nejsou. Jak si to vysvětlujete? Já se na to snažím dívat pozitivně, už jsme na tom byli i hůře. Byli jsme dokonce podle některých průzkumů pod hranicí volitelnosti. Od tohoto pomyslného dna si myslím, jsme se už dobře odpíchli a preference nám jdou naopak nahoru. Jsou to samozřejmě preference nižší, než jsme měli výsledek voleb do Poslanecké sněmovny, ale ten směr je správný. Dobře, ale přesto to není růžové. Co byste s tím jako předsedkyně dělala? Rozhodně musíme poopravit obraz Věcí veřejných na veřejnosti. Nesvědčí nám některé kauzy, které já tedy považuji za mediálně příliš nafouknuté, ale určitě bych chtěla, aby naši ministři byli opatrnější a prozíravější při svých krocích. Zůstaneme u vašich ministrů. V čem je třeba kauza pana ministra Dobeše příliš nafouknutá, jak říkáte? Já popravdě řečeno na té kauze, a vlastně ani nevím na které kauze, protože je to několik... To důležité, to je to sledování těch e-mailů zaměstnanců ministerstva. Mně se celá ta situace na ministerstvu školství zdá příliš zašmodrchaná na to, abych byla schopná se k ní zcela jasně vyjádřit. Jasné je, že všichni naši ministři šli na ministerstva, která předtím patřila jiným politickým stranám, a šli tam s poměrně razantními plány. Součástí těch plánů, speciálně na ministerstvu školství, bylo i ořezání zbytnělého byrokratického aparátu, což se samozřejmě mnohým zaměstnancům nemusí líbit. Takže míříte k tomu, že to je spíš jakoby pomsta. Nicméně držme se té věcné podstaty. Věříte třeba ministru Dobešovi, že skutečně nenařídil on sledování těch e-mailů? Věříte mu? Ano, tomu věřím. Když se podíváme na to, že Věci veřejné často říkají, jak jsem říkal na začátku, jsme nejsociálnější strana ve vládě. Když mi to ale někdo řekne třikrát během jedné tiskové konference, jsem ostražitý. V čem jste nejsociálnější stranou? Nejsou to jenom slova? Za těmi slovy se musí samozřejmě skrývat jasné kroky. A já myslím, že například při vyjednávání důchodové reformy jsme tuto sociální citlivost jasně prokázali. My jsme zabránili některým krokům, které naši koaliční partneři plánovali, ať už to bylo povinné spoření, ať už to bylo plošné zvýšení daně z přidané hodnoty. A tam si myslím, že jsme skutečně prokázali tu sociální citlivost. O situaci ve straně Věci veřejné jsme se bavili s výraznou tváří této strany Karolínou Peake. Díky. Děkuji.